Takže jsem se učila 26 nových slov dneska. Takže zde jsou. Nemůžu si stěžovat. Stěžovat si, to je jako dělat. Stěžovat si. OK, taky teď my máme naříkat si. Ne, naříkám si. To je stejný. Naříkat si. OK, to je dělat. Podobný. To jsou podobný, jsou podobné, ale nejsou úplně stejné, ale jsou podobné. Podobný. Teď my máme osobně. Osobně, to je jako já musím to tam budu osobně. Osobně. To jsou pro další slov. OK, teď atentát. To je jako hrad. Atentát. Atentát. Teď my máme následek. Následek je stejný jako hrad. Následek. Teď cíl. A já si myslím, že je stejný jako hrad. Cíl. Turistické síl. To není síl v anglicky, ale je to síl česky. Památka. Památka je jako žena. Památka. Existuje některá památka a je to turistické cíl. Le? Cíl? OK. Valešné vězné? Nevím, co to znamená. Omlouvám se, Petře, ale nerozumím. OK. Těžba uranu. To je jako žena. Těžba. A existuje těžba uranu v Příbrami. OK, hromada. Hromada jako žena. Hromada. Já doufám, že nejsem hromada. OK, taky my máme hlušina. Hlušina, to je žena. Hlušina. A základní, to je jinak. Základní. To není základní pro můj učení, ale to je stejně, je to užitečný. Užitečné. OK, teď co máme? Rozvržení, tak si sloveso je rozvržet. Nebo rozvržit? A nevím. Poselství. Poselství, to je jako stavení. Poselství. Můj poselství je můžu učit se česky. OK. Teď my máme obřady. Obřady. A obřad. To musí být ne žena, ale hrad. Obřad, jako křest je obřad.
co taky, my máme, dbejte na to, dbejte na to, že nezapomenout ta fráze dbejte na to. Takže dbejte, to je, nevím, které sloveso je to, ale možná to nejsou každého slovesa. Nevím. OK, další. Teď my máme sporu. Sporu jako spor. A to musí být hrad. Spor. Já mám sporu. Ne, to musí být spora. Takže je to žena? Nevím. Spora? Nevím. Nevím. OK, teď máme povzbujte. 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 Takže je to povzbout? Povzbout? Nevím. Takže ukládat jako poklad. Takže ukládat. Ukládat jako dělat. Ukládat. Ukládám písma jako poklad. Ukládám můj učení čeština jako poklad. OK, takže co my máme? Máme pravdivosti. Pravdivosti, to je pravdivost, takže to je jako kost. Pravdivost. Pravdivost. A teď my máme zatracení. Zatracení, to je jako stavení. Zatracení. Zatracení není dobře. My máme všemocného. Všemocného, to musí být jinak. Všemocného. Nejsem všemocného. Jsem jen žena. A teď my máme ledáže. To znamená, nevím, jak to říct česky, ale vím, co to znamená. Lezáže? Ledáže. Ledáže. Ano. Takže teď my máme pokořit se. Pokořit se. Je to jak pokořit se, musí být jako prosit. Já pokořím se, když to znamená, že budu pokorná. Takže to jsou můj nového slov pro dneska a uvidíme, jestli jsem to udělala správně. Dobře, ok, včera jsem říkala, že síl je vzor hrad, ale to není. Je to vzor stroj. Taky jsem napsala zatracení a to je opravdu zatracení a to není stejný jako zatracení. Zatracení? Není zatracení nebo zatracená. Používáme to úplně stejně v Americe i v Česku.